A zase jedna obvyklá schůzka. Ještě co na to oslavenec, ne? A tamhle, já si ho přiblížím. Tak co, tak jdem jíst? A to je náš oslavenec. Jdeme jíst to? Kolik pak mu asi je? Nevím, tak ještě 19. Ještě jednou, prosím tě, neslyšel jsem. Tak teda co, no, já nevím. To je ještě někdo tohle, nebo já nevím. Je tady taky spoustu papání. Je bramburek. Já nemůžu nabírat, jako nevím, co to tady žiju, jestli to já nevím. Tak kdo nebude pít víno? Kdo nebude pít víno? Tak než si poslouchej to nám. Ještě budičku jsem neviděl, se ho nemůžu dostat. A ostatní si nastaví skleničku. Počkej, detail. Takže kolik lidí bude víno? Já bych poslal. Jeden. Červenáček taky se spokládá. 3 červenáček, ano, a ostatní Jiří. To je nejdetailnější detail. Tak já to tím už půjdu. Jiří, co ty, budeš co, alkoholik nebo ne? Já jsem přeci zapřísáhlý abstinent. Tak teda, dobře no, tak teda na 4. Je to? Taky ne. A vy si nalejte si tu, ať nemáme. Auto nebo co míro? Ať si Co se tak popí? Co chceš? Nalej, s těmhle ty. To jedno, se otevře. Tak se rozpočítáme, Prima, no, ale zase bude nalejvat. červenáčkovi. My nevíme, co se máme nalévat. Jo, taky Tak nevím. to Máte je svůj teda. z kraje nebo z prostředka. Mě nemají málo, tak Ano, prostě Třeba tohle. To je tvoje, já nejsem alkoholik. Nemáš skleničku? Tak, Nemám. A Jirko, ty nechce? Tak mám nalej, odlaně. Jiří, já ti taky Já nevím. nevím, Ty tak stojíš tady na mám knížku. jeden, dva, tři, čtyři. Tamhle, To je Jirka. jo, ale to viděl. moje. Tohle je tvoje. Ne. Tady je nějaká navíc. To musíš zajít. Žádný nalej. Víš co, ty si... Impetus je tu napsáno, impetus. Impetus, co to je? Když si napiješ toho, tak jsi impetus. Impetus, jo. Tak to zkus. A to je na furt, nebo je na chvíli? Jedu nebo nejedu? Nejedu. No jedeš teďko. Jedu, jo. Tak můžu? Počkej, nemůžeš, já tam ještě nejsem. Ještě, tak co mám znova? Prosím tě, ještě jednou, a jestli by se stejný výraz, jo, jestli bys mohl mít. To jsi špatný dělat? No, tak jako jak to jedeš, tak to je. Opatrně, takový. To je úplně nejdetailnější. Tam je vidět to ostří. To teďko co? Tak já jsem to takhle blbě. Já jsem dělal před celý, ne? Dáš šanci? Tak Tak to je to jako... rozosleduju, jak to bude vypadat pevně. Ano, dobrý. Ale dobrý. Těsto klasika. Ale těsto ještě jednou, jestli můžeš. Jo. Co bylo? Jak já jdu v tom křesle na horách. Jo, to bylo skvělý. Co bylo? Oni přesně tam vlastně před 2 rokama aspoň to Co řadili. bylo? Jak to? Na tom křesle, já už nevím. Vlk natáčel a čaj to neviděl, ne? Tak tam prostě rozvalený v křesle a a najednou zjistil, že ho piluje vlk, tak... Může to bude nazvednout. 1, 2, 3, 4, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To nevadí nějak. Pozveme někoho ještě. Mám rád něco, já jsem. No. Mě nás nepustí do té sauny. Takže šlo o to, jo, je tam papír, no. Už jsem taky bylo. Možná, že, no. Máš to pod tím papírem? Super. No, Víš je to, to neumím ten, ještě musíte. Neumíte. no, tak ten papír jsme Jsem to toho matla. Tak to teda došlete. Pak mi to vyletí. Týl, papír. Tak. Nebudu psát víc vždycky. Takže je to takový... No, super. Máš to i s papírem. Já bych dělal stavil, ale myslím, že to jsou hodnou. Myslím si to. Je. Oh. A... Ještě já musím Žižku zajímat, protože No. to budu pádat. Děkuji. Tak toho člověka akorát. Zrubě hubu. Ještě může, ještě může. Dvakrát už nemůže, takovou Ale ono se ho převádí, bacha. To bude pěkná taška.
No, kamera, jo. Detail. Jirky. Ty jste to měli papírek, jak se nám jsem si vzala posil Jirku. Já takhle otopila, co jsem čekal, aby jsem dala. Už jsem mu tam nohu zrovna nějaký šňůře. To je nějaký menší, teda takový. To nevadí. Mám někdo smluvil. Žurky jsme točili si žurky. Já jsem klidně Já točil ruka. A to je No, do začátku tu cestu mě bylo. A když jsme ho pak koupili, jak jsem natočil takový pár dokumentárních záběrů, jako jak ty právě vnitř a venku a... To jsem ještě Můžu neviděl. se malé to Tak jsem to neviděl. Pokud to mě nesmával. To je historie, tam ještě ta skříň, ne? Moje, takže... Co to mohlo? To nesmazalo teď, tak se to analyzace. Když máma tu okýnka ve spolu. Dobrý, super, už jsi se naučil to. No, ale to je lepší bez. Tak já to pochopila. Tak to je jedna, mám znám pochopit. Počkej. Všude stane vše Jiří. Dobrý. No. Panču. Boží střízka, víš, plameň, což nepochce. Mužičko. Ahoj. Se první hotová. Adelko. Ahoj. Ahoj. Speciálně pro těsta těsto, ahoj. Červáčku, ahoj. Ahoj. Jirko, ahoj. Mirečku, ahoj. A to je všechno. Věděla, aby asi... No. Co je na spolehlivýho a co jsi dělal? Ale jedu nebo nejedu? Spojka se nevrací. Bohužel spojka. Já tomu nerozumím, já tohle jenom slyším. To není nespolehlivý. Promiň, to, ale jako... Já teda, no. Kam je za- pojedeme, to je budeš řídit závada. vždycky jenom ty. To je závada asi tak na úrovni, že ti nejde snahnout okýnko. To není jako Ahoj, no. funkční nějaký. Když jsme byli na špičáku, tak jsem musel tlačit pan na parkoviště, když jsme nevěděli, že to klouzali. Klouzali kola, ne? Dvojka. Tam byli, ne, někdo může dosvědčit, děkuji. No, zrovna. A co teda? No, jak se tomu stavíte teda v tom problém? Já bych Jakému chtěla problému? No, čekovi, já To jsem žádný problém nevidí. jasně názor, že si myslím, že nemá cenu na tom, že čekovi, dokud není prostě v takovém stavu, aby se tam dalo v pohodě, aby to nebylo bohu pro všechny lidi, kteří tam sedí. A když řekl, že spojka to není louku. Jenže těch věcí daleko víc a ty světla jsou taky normální. Ježíšmarja, světla ve světlech se vymění žárovka za 3 minuty. Ty jste říkali, že to žárovkou snad není, A ne? co je se světla? Ty jsi se ještě o tom bavili s Jirkem. Ale ty. To není žárovkou. O čem jsme se bavili se světlama, prosím tě? No, ptal jsi se, Jiří. jste žárovkou a on říkal, To je že... špatný kontakt, ne? Jaký kontakt, no jenom. To je v No, pořádku. Co tam kontakt dolů? O čem nevím teda. Teď se asi spal. A kdy, prosím tě? To jsem asi spal teda. Tak žárovce to není. A Mireček už dopapal. A napiš ještě Mirečku, zapiš Když ještě. jsme na to Nesvěř chtěli mi to. něco dělat, tak už jak jsme dělali na podzim, tak to bylo dost... No, když už jsme dělali na podzim, tak Jsme tam nic. nedělali. No, to je právě ten problém, že bylo, když se řeklo, že teda se bude dělat muzika na výkon, tak nikdy nemohl. A bylo to hlavně třeba z důvodu, že prostě to bylo už navíc, to bylo místo. To nebude jich. To je prostě obětovat, já nevím, jednu sobotu neděli, tak to není tragédie. Ne? Si myslím, no. Červáčku, řekni něco. Když tam bude něco k snědku, že? Červáčku. No, mohli se to upravit. Sorry, tak. Mohli by se to opravit. Ne, jako... Jo, Než řekni červenáčku, spíš budeš moc o vejletě, ne? Než... No, Kdybych představ si, kdybychom tě nutili. No, to by se mi nelíbilo. No vidíš to, No samozřejmě o vejletě to je v pořádku obětovat vejlet, ale jako... Je to v pořádku, ale chce to pořádně naplánovat, co se tam bude dělat, protože když já tam přijdu a řeknete mi oprav žuka, tak to nevím, co budu dělat, jo. Protože tam je tolik práce, že bys nevěděl, co dřív. To tak ne.
tady mám dokonce zápisník, když jsem projekt vyšel velet a můžeme si nějaký velet určit. Třeba místo toho dalšího. Co mačkáš, čudíky? Když tam nemám čáru, tak jdu přeci, ne? No tak jo, ale taky musí svítit to, co je venku. Ty se musíš podívat zvětší. To je ta voda, až to 11, 12. To jo, a to bude to je taky jenom spotan. No, Jestli ten báda myslí digitku. Cože? Jestli co? Digitku ze stolu to. Počkej, tu jsem ještě nevzal. Ne. Já už vím, proč to jde 3-4, nejsou velikonoce. Tady už měl taky umělecký detail. No, ale spadne z toho. Jsem asi moc blízko. ještě zvláštní, no. No. Já jsem myslela, že to bude stačit. Jo, Marta má narozeniny dneska. Je viděl jsem na že 2. března, protože jsme tam. No, vidíš to chodí. Jemu jsem 70 let, kdyby se A to by se rožil. Víš, kdo to byl? Martiči. Ty to víš? Včera jsem učil novina. No, vidíš. Ježiš, to se všechno čet noviny. Ne, tak... Ne, jestli jsi to teda ještě 14, jestli se ti to nelíbí, tak... Ne, Tak to víš, že to bylo Já že jsem vyšlo, se snažila psát do toho, že to je místo výletu. Co řekni ještě něco hezkýho. Já to tady řekl, to negovoru, a to co řekl? To jsem něco řekl já. Co jsi řekl ty? Řekni ještě něco, nebo co? Co jsi řekl? Co jsi řekl? Řekněmej! Co jsi řekl? Já jsem... Počkej, já si ti tam odstřihal. Rychle řekni, co jsi řekl, když tam do 3. Já jsem řekl, aby si řekl něco hezkýho ještě. 2. To je pravda, to je to, co jsem řekl. A jdi už, jdi už. Počítám do 3. Až s tím budu Souhlasím. Jako to není žádná sranda, mi se vůbec nechce tomu bratrancovi volat. Tím líp tak ho neschání, já nevím, proč by Blůďa měla schánět nějakého svého známého automechanika, přemlouvala by ho, musela by mu být vděčná, my museli být vděční Bludičce za to, když je to sehnala, když stačí dojít do prvního, obvolat 3 autoservisy a dojít do Jo, nejlepšího. a budeš mu věřit, že ti to udělají dobře, že ti to sice udělají draze, ale dobře. A budu mu věřit, že mi to udělá dobře nějaký tvůj automechanik, Maria, snad No každý. pro boha, je to můj bratranec a udělá to pro mě. No. Rozhodně víc to pro mě udělá, než nějaký žuka. Pokud Honza bude chtít, aby se tam rovnou udělala ten certifikát, zelená známka, tak na to musí vydat své osvědčení a dej si sakra pozor. Snad A to je